Češi a Češky. Před 6 týdny jsem na Václavském náměstí řekl, že nepřáteli velkoněmecké říše budou v nejbližší době vydáni těžkým úderům, které přiblíží konečné zúčtování. Naše velkolepá německá rabalná moc, o které celou zimu nám z Londýna a z Moskvy vykládali, že byla zničena v severní Africe a v sovětské mrazivé stepi, stojí dnes bezmála před branami Alexandrie a došla v nezadržitelném postupu k úpatí Kavkazu. Americký a britský tisk v obavách vykládá o dopravní katastrofě na moři, která hrozí Anglii z nedostatku lodního prostoru. Americko-britská ofenzíva, kterou nám ohlásil pan Churchill počátkem července v Tichém oceáně, pohasla zcela neslavně tyto dny u Aleut a u Šalamounských ostrovů. Indický národ vidí, že se blíží jeho osudová hodina, kdy se zbaví britského panství. Mnoho se nakupilo zpráv, které nás plní klidnou sebedůvěrou a které nepřítele připravují o poslední zbytky nervů. Anglie se Spojenými státy nečinně přihlíží katastrofě, které jde vstříc v tomto roce sovětské Rusko. Ačkoliv nepřátelský tisk a jeho političtí hvězdosprávci mají plná ústa druhé fronty, není ani sil, ani místa, kde by se mohla zřídit bez nebezpečí, že skončí obvyklou ostudou. Proto nebylo pro nás žádným překvapením, že britští držitelé moci této těžké hodině poženou před mikrofony všechny své placené agenty, nervózní víře, že v týlu vítězných našich německých armád podaří se přeci jen vyvolat nějaký ten neklid a tím hroznou útočnou sílu německých zbraní poněkud otupit. Chce-li lid naznačit, že někdo se pokouší o věc předem ztracenou, používá přitom pořekadla, že čad v nouzi, když nejde jinak, živí se i moucha. Mám ještě v dobré paměti ony těžké dny, které českému národu připravil dobrodruh Beneš, když nám sem poslal své agenty v bláhové touze, že zde vyvolají revoluci. Tento pokus skončil plnou porážkou pana Beneše a pro celý český národ významným poučením, na které se tak lehko nezapomíná. Každý soudný člověk čekal, že Beneš, zahrnutý nenávistí celého českého národa, stáhne se někam do příkmí. On však není pánem nad svým rozhodováním a proto jsme mohli na prstech spočítat, že Anglie slibovanou druhou frontou, po které tak úpěnlivě volá Stalin, především obmyslí národy, které by ještě v Evropě něco dali na britsko-židovské tlachy. Proto musel také tyto dny pan Beneš před mikrofon a poněvadž z revolucí už před český rozum nemůže se odvážit, dali v Londýně Židé hlavy dohromady a pan Beneš přišel radostně sdělit, že Anglie se rozhodla neuznat Münchenskou smlouvu, kterou nám právě ona jedinečně podlým způsobem nadrobila díky příslovečné diplomatické neschopnosti Beneše. Člověk neví, co si má o těch lidech myslet. Máme ještě v dobré paměti, že po Münchenu byli přec v Anglii tak opatrní, že
že Beneše jako emigranta ani tam nepřijali, musel až do Ameriky. Dokud v Anglii čekali, že německý národ se rozejde se svým vůdcem, bylo tam připraveno pro hodné Německo, které by se podrobilo židovsko-demokratické vládě Anglii dosazené, sousto na usmířenou v podobě území, jež Adolf Hitler ve střední Evropě získal svou obratnou politikou v roce 1938. Na takzvané historické hranice Čech a Moravy nikdo tehdy v Anglii nemyslil a nemyslí na ně také nikdo ani dnes vážně. Beneš prostě Churchillovi vykládal, že poslední porážka, kterou stržil v českých zemích za své lži a podlosti, dá se vysvětlit jedině tím, že českému národu nedal žádné makatelné záruky. A tak byla sehrána komedie s tím, že Anglie se zříká toho, co právě jí není příjemné, a že nám slibuje to, co jednou už slíbila hned po válce světové, a oč nás opět připravila, když se jí to zdálo výhodné. Pan Beneš slibuje nám tedy opět staré hranice, neptát se Slováků, a přičlenuje k českým zemím, neptá se Karpotorusů a neptá se také sudeckých Němců. To zdává prostě z cizího domnění, že to na český lid udělá nějaký dojem. S povýšeným hlasem nám tedy tyto dny oznámil, že jak Anglie, tak Spojené státy se sovětským Ruskem uznali v roce 1941 znovu samostatnost československého státu, onoho státu, kterému Anglie v roce 1938 vyhloubila hrob, kterému rozrazila rýčem hlavu a jeho šmrtvolu pečlivě zakopala. Řekl bych, že bychom se měli trochu pobavit, kdyby nešlo o věci příliš vážné. Mohli bychom si říci, když už tam ze západu stále tvrdí, že tato válka je opakováním první války světové, že také to, co po této válce přijde, nebude ničím jiným než tím, co jsme zažili a kde jsme na západní zradu zle doplatili. Kdyby Anglie vyhrála společně se sovětským Ruskem, pak se bude opakovat stará známá hra. Anglie se postaví proti spojenci a jako nástroje použije poraženého, kterému nabídne zpět malou část z velkého, co mu odcizila. Kdyby zítra Anglie tuto válku vyhrála, už pozítří bude dělat komplot proti sovětskému Rusku a jako nástroje použil by přitom židy spravovaného Německa. Této Anglii, kterou tak dobře známe, zítra byly by české země mnohem příjemnější v rámci židovského Německa, než v rámci sovětského Ruska. Řekl jsem, že člověk neví, co si má myslet, když stojí před takovými nehoráznostmi, jaké do éteru vysílá britská propaganda, využívající Benešovy chorobné ctižádostivosti a finanční náročnosti jeho okolí. Svět jde naštěstí zcela jinými cestami, než si řada bláznů představuje. Ne státy a státečky s titulární samostatností, nýbrž celý kontinent s novým řádem hospodářským a sociálním je cílem tohoto těžkého boje. Evropa nesmí se stát v budoucnosti polem nějakého nového zápasu velmocí s hlukem nádenických států, které židovský kapitál vysává a které velmocenské intriky proti sobě putují.
Evropa potřebuje nastolitní klid. A ten nikdy ji nezajistí přechodná spolupráce kapitalismu s komunismem, i když tu a tam poslouchá se židovské komando. Mohl bych si zde tropit čašky zcela právem s ubohostí, kterými se snaží znovu obloudit českého člověka muž ztracené existence, pan Beneš. Musím vám však říci, že mi není do žartu, jakmile si vzpomenu, co jsme v červnu za těžké chvíle prodělali, o které se tento dobrodruh tak vydatně zasloužil. Češi a Češi. Zde u nás je vzorný klid a pořádek. A to se v Anglii nelíbí, a to je příčinou onoho mečení v londýnském kroku. Rád bych, abyste si vštípili a denně znovu a znovu opakovali. Ve chvíli, kdy u nás nějaký dobrodruh pokusí se porušit vnější klid, z touhy ukázat Anglii něco, co by potvrzovalo Benešova hlášení, v té chvíli na český národ dolehne tak těžký úděl, o jakém si vůbec nemůžete učinit představu. Prozatím jste se přesvědčili, že tam, kde jste svou zákonnou vládu poslechli, vždy vaše práce nesla dobré ovoce, vaše děti i vaše rodiny neměly se čeho obávat. Z malé jiskry vznikají veliké požáry. Žijeme v době, kdy jediný zločinec může zničit milion. Nedopusťte, aby takové neštěstí dolehlo na nás, a proto pijte Benešovi spojence, kde se vám namanou, nelítostně a tvrdě. Předávejte je spravedlnosti. Nepodaří-li se nám v rámci naší velkoněmecké říše zajistit českou budoucnost, pak jsme odsouzeni k odumření, poněvadž od Anglie a sovětského Ruska nemůžeme nic lidného čekat. Mrtvoli nemohou bojovat za živé, to platí také o stát. Anglii i sovětskému Rusku povede se ještě hůře než dnes. Jejich spojenecká věrnost bude praskat ve všech švech. Už dnes se navzájem podezřívají, a proto klidně můžeme čekat, že pan Beneš během několika neděl přijde s dalšími sliby, které budou mít za úkol českému národu polichotit a český národ opět k sebevraždě vyštvat. Dnes nám pan Beneš slibuje hranice staré republiky. Zítra přijde s bulou, která nám bude zajišťovat možná panství nad celou střední Evropou. Anglie se sovětským Ruskem budou tím štědřejší, čím méně jim nakonec bude na rozdávání. Naší povinností je sledovat směr, který nám určuje pro budoucnost pan státní prezident dr. Emil Hácha a který nám zaručuje to, nač podle svého výkonu máme také právo.